poslední dobou se mu nějak nedaří. Kde máš auto? Odtáhli ho. Už bys ho měl vyměnit. Najednou ho ale potká obrovské štěstí. Vyhrál jste v loterii. 50 000? A protože jsou Vánoce, chce dopřát radost všem. Jeden hodný pán zaplatil za vaše herečky. Cože? Romantický příběh? Nikdo neví, kdo je štístko, ale jednoznačně stělesňuje ducha Vánoc. Ve kterém najde pravou lásku jenom ten, kdo má srdce na správném místě. V úterý ve 20:15 na Joj Cinema.